jste studenti 5. nebo 6. ročníku medicíny, tak právě pro vás je určen předmět, který jsme si pro vás připravili v několika blocích. Vybrali jsme si pro vás techniky, cvičení a témata, která by vás mohly zajímat. Takže laparoskopické techniky, sutury, elektrochirurgie, anebo například různé modelové situace v simulační medicíně, to jsou právě témata, která jsou obsahem tohoto volitelného předmětu. Pokud se rozhodujete, jaké specializaci se budete chtít věnovat do budoucna, tak tohle by mohl být takový milník, který by vás ve vašem rozhodnutí mohl ubezpečit. Předně jsem si vybrala, neboť jsem věděla, že nabízí možnost vyzkoušení praktických znalostí, mimo jiné té laparoskopie, vyzkoušení šití pod laparoskopii. Vzhledem k tomu, že bych ráda dělala gynekologii, tak jsem to velice uvítala, neboť tam je mnoha operací právě děláno laparoskopicky. Tento předmět vám nabízí mnoho klinických dovedností, můžete si z toho spoustu vyzkoušet a spoustu toho i poznat a rozšíříte si možnosti. Já jsem si brala tenhle volitelný předmět, protože mi ho doporučili spolužáci z předchozích let, kteří ho navštívili, byli spokojení s jiným přístupem, že se naučili nové praktické věci. Co mě nejvíc zaujalo, laparoskopické šití, které se člověk jinak vyzkoušet jinde nemohl. A je to zaměřené celé více prakticky, což proto si myslím, že hodně studentů si tento předmět vybere.